Zdravím. Dneska jenom krátce. Hodně z vás se mě ptalo, jak jsem dopadl letos s melounama. Tak vám to chci ukázat, už je máme dneska začátek září, já nevím, 8. nebo kolikátýho je dneska. Tak samozřejmě melounu už jsem spoustu sklidil a už je vidět, že ta rostlina nebo ty rostlinky prostě už jakoby umírají, už je prostě konec toho vegetačního období, jo. Takže vám ukážu, co mi tady ještě zbylo a vlastně jaký letos byl trošičku problém. Takže tady mám melounek, jo, podívejte se na něj, zhruba odhadem, já nevím, 3 kila. Tady je mrňousek malinkatej, ten už asi těžko dojde, dozraje. Jo, tady, když se kouknu dál, co jsme ještě nestačili zbaštit, tak tady ten je tak, já nevím, 5-6 kilovej. Nevím, jestli tadyhle něco, jo, tam ještě vidím vzadu, taky v prostředku, tadyhle nějakej, tamhle je něco, jo, tadyhle taky, tamhle ještě je meloun, tadyhle, a tadyhle na tom, ne, ten už byl k dozrání, a tady na tom chci něco ukázat, tady jsem načapal slimáka, jak mi to tady okusuje, takže i když počasí bylo takový, jo a ne, tak přesto se něco podařilo. No, tadyhle taky nějaký ještě, jo, to ještě možná taky dojde. Tam už jsme nějaký sklidili, no, tadyhlenc. Tohleto už samozřejmě nebude mít šanci dozrát, to je malinkatý, tohleto ještě, jo, to je malý, ale nevadí. Jo, uvidíme, jak to dopadne tadyhle s těma menšíma. No, tak tohleto samozřejmě budeme za chvilinku taky už trhat. Jo, takže něco se snědlo už, něco tady ještě bude, takže letos bych řekl, že je spokojenost taková na půl, protože nebyly úplně extra velký ty melouny, a je to taky dáno tím počasím, protože já zalívám jenom minimálně, protože samozřejmě ty melouny rostou v oblastech, kde je hodně horko a prší málo, oni prostě potřebují zalejt jednou za čas pořádně, a ne hlavně nezalívat každý den, jo, to pak se přemokří a je do toho nic, no. Jo, schně to a jo, takže teď už nám to končí, to vegetační období. Říkám, spokojenost je tak na půl, díky tomu, že toho spoustu melounů jsem přišel díky těm slimákům, jo, to jsem ho načapal, když ten meloun byl tak zhruba, já nevím, na dílku měl 10 cm, jo, tak jsem slimáka dal pryč, ale ještě se z toho zpamatoval meloun. Jo, tady ten je vidět, jak se tady provrtával. Jo, tak uvidíme, co bude vevnitř. Asi netroufám říct. Protože většina těch malinkatých, která byla nakousaná u těch semáků, tak ty melouny prostě přestaly růst a zvadly. Takže to jenom tak prostě krátce, ptali jste se mi, tak než abych každému psal, jak to letos dopadlo s melounama, tak vám to tady ukazuju, půlka září, necelá 8. září a melouny ještě nám nějaký dozrajou, no. Takže tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, takových ještě, tam ještě vidím 1, 9, jo, tamhle nevím, tam přes tu džungli ani nechci teď chodit. Takže takových ještě 9-10 melounů tady ke sklizení mám. Kolik jsme snědli, to nevím, to jsem nepočítal. Na to, že to je vlastně 6 rostlinek, myslím, že to bylo, nebo jo, tam je nějaký rostlinky díky krtkovi odešly, jasně, 6 rostlinek to je. Jo, takže docela dobrý, no. Vyhle zároveň. Tak doufám, že se povedlo i vám. Když do komentářů mi napíšete, jak jste byli úspěšní, budu rád. Ať se vám daří. Mějte se. Jsem tady ještě zpátky. Už jsem sice rozloučený s vámi, nicméně jsem tady ještě jednou. A to z toho prostého důvodu, že jsme zapomněli udělat ochutnávku. To znamená, že jsme nebo já, respektive jsem zapomněl uříznout melouna a ukázat vám, jak vypadá uvnitř. Takže jdu na to, omlouvám se. Tak vezmu tady jeden toho, jak jsem říkal předtím, že
je pěkný. Tak, uřízneme ho tadyhle ze šťopky. Tak, vezmu ho na trávu. Tak, pojďte za mnou, pojď Eliško. Lišku otřeme od země. A doufujeme teda. Nespávej. Pojď Eliško, zhora pěkně, je to vidět. Ale. Tak, ale. Tak a pojďte se podívat, pojď zblízka Eliško. Pojď zblízka, ale otvírám. Podívejte se. Samej cukr. Samej cukr. Nádhera. No, už měl být sklizený, protože už začíná jakoby hodně cukr natírat. Nechali jsme ho tam díl. Nevadí. Takže teď je to doopravdy všechno. Viděli jste, jak vypadá melon vypěstovaný v České republice. Jak říkám, letos to léto prostě nebylo takový ideální na ty melouny. Přesto se to povedlo, spousta a spousta melounů z takhle malinkatýho záhonku. Doufám, že vám bude chutnat tak jako nám a mějte se už doopravdy moc fajn.